Ahoj, zdravím vás všechny z Edenu, je před námi vršovické derby a to je další zápas, kde nemůžu chybět. Kotel Bohemky právě dorazil a teď se budeme zeptat fanoušků na to, jak vidí dnešní zápas. Můj osobní tip je 3-1 pro Slávii. Myslím si, že 3-1 pro Slávii rozhodně, ale bude to těžký boj. Bohemka je docela teďka poslední době dobrá, takže si myslím, že to bude vyrovnaný zápas. Hele, já mám úplně ten samý tip jako ty, tak moc si plátnu. Já myslím, že Bohemka 2-1 vyhraje. Uvidíme. Pravidelně sleduji zápasy Slávie i Bohemky a i přesto, že je Slávie herně více vytížená, tak věřím víc sešívaným. Navíc Klokani nejsou zatím herním pohodě, jako byli loni, a mají spoustu zraněných hráčů, takže to značně oslabuje jejich kádr a sešívaným to může jedině hrát do karet. Nebojíte se trochu toho, že Bohemka to dneska nezvládne, když je oslabení? Já myslím, že ne, že máme zkušený a dobrý hráč. Sice jsou mladý a běhavý a Slávie po poháru, tak aspoň na to nemusí být mnohem. Já si myslím, že Bohemka umí zabrat a hraje velice hezký fotbal, takže jsou mladí šikovní a určitě mají spoustu elánu a hlavně motivace na výkon. Já mám u sebe dva bráchy, Davida a Martina, a vtip je v tom, že každý z nich dneska fandí jinému klubu. Prosím vás, nehádáte se? No, někdy jo. Jak to dneska vidíte? 2-1 pro Bohemku. 3-1 pro Slávii. Hele, já mám stejný typ jako ty, takže s tebou se kamarádím a s tebou ne, sorry. Bude, ale každopádně podle toho, co vidím na hřišti, tak si myslím, že Slavia se to už pohlídá. Já si taky myslím, i když ten první poločas byl takovej nic moc, je vidět, že Bohemka má hodně hráčů zraněných, že vypadla ta základní sestava, že se to trošku kluci hledají, já si nejsem na sebe to věk zvyklý. A Slavia zase bych řekla, že je docela unavená, má ten program fakt náročný, ale Jarda dal zase gol, podržil tým. Já už bych celkem nazvala Jardu specialistou na vytížený zápasy, protože dal gol proti Plzni, potom v evropské lize a teďkon proti Bohemce, takže to znamená, že má teďkon neskutečnou formu, líbí se mi, jakým stylem hraje. Nicméně nechci tady vyzdvihovat jenom Zmrhyho, protože se mi líbí Slávie celkově jako tým, ale chtěla bych pochválit Kotel Bohemky, protože se mi líbí, kolik lidí sem dneska přišlo. Přesně, takovýhle počtu, kdyby se jezdilo na výjezdy, tak by to bylo pecka. Samozřejmě je to pražský klub, ale mají to blízko, ale když si to vezmeme, tak nemuseli sem přijít, taky navíc lístky nebyly úplně levný. Takže ani teplo dneska. Jo, přesně tak. Takže za mě palec nahoru. Chtěl bych jim poděkovat asi za celý manšaft, za to, jakou vytvořili atmosféru. Dneska tady bylo spousta lidí, atmosféra, celý zápas byl super a naši fanoušci k tomu nemalým dílem přispěli. Tak, jak už jsem říkal, tak na Bohemku vzpomínám rád, že jsem tu měl vlastně
teď větší premiéru v Slavě a i v Příbrami vlastně jsem dal dva prvoligový góly. Ne, nebudu to asi dneska mít tak, aby to tam padlo dál, takže nebudu se tomu věnit. No tak ono ze začátku vlastně mi to moc nešlo, vlastně jsem byl pak chvíli nemocný, dva zápasy jsem vypadl. Nevím, pak jsem se nějak vrátil s větším klidem, bavil jsme se o tom s trenérem. Ale vlastně takový klidnější, nevím, či to může být. Ale teďka mám takový dobrý období. Seděli jsme prostě dnes na rychlost, na pressing. Viděli jsme samozřejmě, že Slavia má v nohách těžký zápas, že můžou jim v průběhu zápasu síly ubývat. V podstatě se to potom v praxi naplnilo. My jsme byli, myslím, velice důstojným soupeřem Slavie, která je v tuto chvíli v Česku nejsilnější mužstvo a má formu. Tak jsme zmokli a teď jdeme domů jako zmoklý slepice. My si to vítězství hrozně ceníme, protože to byl strašně náročný zápas a Bohemka nedala nic darmo a v podstatě celoplošně nás napadala, mě druhý poločas a měla výborný pohyb a nebylo to vůbec jednoduché utkání, je to v podstatě vydřený zápas. Myslím si, že nám hrozně pomohlo, že jsme hráli doma, že nás ty lidi dneska neskutečně celý zápas pouzbuzovali v momentě, kdy se nám prostě úplně některé věci nepodařily, tak ty hráče se snažili podpořit a ta atmosféra byla skvělá, když ten výkon ve druhém poločase nebyl vůbec dobrý a trošku jsme ztratili půdu pod nohama. Závěrem tohoto vlogu chci přiznat, že jsem Bohemku celkem podcenila, protože druhým poločase se zvedli. Nevím, jestli to bylo způsobeno tím, že slavistům asi docházely síly. Každopádně si myslím, že předvedli sympatický výkon na to, s čím na hřiště nastoupili. Lokanům chci zkázat, že jim přeju hodně štěstí v dalších zápasech a sešívaným přeju hodně štěstí nejen v dalších zápasech, ale i evropský lize. Jinak, jak sleduju tohle počasí, tak se to vůbec nejlepší a trenér Martin Hašek říkal na té tiskovce, že dojedou domů jako mokrý slepice a myslím si, že to bude i můj případ, takže wish me good luck. Čau.